Dick, cigán, Dick, ženou klidní ty děti. A more, zdravím mi čau, Dušana, Mirka, Filipa. Miro Pele pojebali koně gáče, teleskopy pičoviny, nehrajeme fair. Prodělal jsem gramy, potom jebal čaje. More, jestli neceníš mě, cigán máš tak ver. Bang bang, pistole za Gucci pásek. Jedu v něčem novém, čávo neměl na výběr. Smíchov, more, všude moje čáve. Moje koně kradou, aby bylo na písek. Ráno stánu, oblíknu se fajnově, jako ty mám na sobě a v kapsách drogy. Malý čávo vyrůstal na Smíchově, vždycky piči mě. Kdo dává? Ej pane, co děláte? Co mu děláte? Pámu, vole. Hodí ti kolo. Pele na pele a moje žena hlídá děti, který doma brečí. Sleduj moje ciga pavoráku jede. Moje pas. Ty vole! Já jsem gol. Ale ticho. Vypadá taky docela chlap, no. Právě, Co to říkáte mi mámě? protože to je chlap. To je můj syn. Ty ženská more, avatar. Určitě. Aha, pozri, vidíš to mám? Homo skladby, jaký dělají oni, dělat nebudeme, nejsme koniny morem. Nemám tohle stopy, musel jsem je všechny prodat, nebylo na sunar, stejně tě můžeme sundat.